Yo, what up? Tady zase Flowvy. Vítám tě u druhého videa. Dneska si ukážeme pár dalších systémů. Mám tu Mounta plus Peta, poté pasivky, poté strom dovedností, takzvané skill tree. Potom bych rád ukázal šerpu, 6., 7. a 8. a 9. bonus do equipmentu. A jako poslední si ukážeme rukavice. A po tomto videu si myslím, že už budete znát potom všechny systémy, co jsou na Lunarisu. A další video bych to viděl asi něco ve zkratce, obecně jak začít, co vlastně dělat, jak progresovat a jak vydělat asi. Na to se mě ptá hodně lidí, jak zvednout damage, jak vydělat na streamu. Určitě neváhej a zaměř na stream Official Flowvy. Dneska bude určitě taktéž stream, pravidelně streamuju. A to by bylo asi dost kecání a pojďme se do toho pustit. Systém Mountu a Petu. Tak, začnu asi Mountem, protože ten je jednodušší. No vlastně, ono to asi vyjde na stejno, ale chci začít Mountem. Co se týče Mounta, tak když začnete hrát, tak máte Mounta základního, máte i Peta zeleného, usually. Mount, pet, tady ten pet vám vlastně dává jenom příšery. Vy potom vlastně chodíte dungeony jak na Mounta, tak na Peta. Máte tady tyto dva dungeony, Chamber of the Jinn a Curse of the Sunken Sultan. Jsou to tyto dva dungeony, kde dropujete, jak jsem už ukazoval v prvním videu, goodies. Dobře se na tom dá vydělávat a podobně a padá vám tam úplně všechno. A ty vedlejší systémy. Tak, jak začít teda s Mountem? První věc je potřeba běhat Sultána, kde vám padá Mount Chest, což je tato čestka, z který vám potom vlastně, vy to vlastně čistě otevíráte ty bedny a máte tady nějaký potenciální drop. Může vám padnout čestka na Common Mounta, na Rare Mounta, na Epic Mounta a na Legendary Mounta. Samozřejmě chcete toho Legendary. Tady vidíte ty čestky, takže já se tady pro ukázku otevřu Legendary Mounta. Legendary Mount vám dává 50% příšery. A ten základní vám dává 10. Takže už to je docela boost, 40 příšery navíc. A vidíte, že se to stupňuje. Tady máte zelenýho, co vám dává 15. Tady máte Rare, co vám dává 20 a podobně. Takže vy primárně chcete legendárního Mounta. Ano. A ten legendární Mount se potom dá kovat a dají se do něj ještě přidat bonusy. Pokud nebudete mít legendárního Mounta, tak žádného Mounta jiného než legendárního nekovejte. Je to waste a potom byste byli akorát nasraný. Tak, budeme to teda brát tak, že jste si teda dropli legendárního Mounta. A co vy potřebujete? Základ máte teda ty příšery. Potom potřebujete chodit Jinna, kde vám padá přidání bonusů do Mounta. Do toho Mounta můžete mít až 3 bonusy navíc s příšerama. Takže ve skutečnosti 4. Normálně to na to přetáhnete, ten bonus se vám tam přidá. Vidíte, mě to třeba teď vyšlo, rupe to hodně a není to 100%. Až tam budete mít 3 bonusy, tak je potřeba běhat Sultána, kde padají točky na Mounta. A vy chcete točit toho Mounta. Nejlepší bonusy, které tam chcete dostat, jsou Monsters, Undead a Metiny. Tyto 3 bonusy tam chcete. Padá to tam ve 2 hodnotách, v základním bonusu a potom v maximálním bonusu. Točit to můžete klidně, když to nemáte ani vykovaný, on ten bonus potom čím to kovete. Vlastně jediná věc, co se vylepšuje, když kovete Mounta, k tomu potřebujete tyto Magical Metal, je to takovej vylepšený Magičák, který padá taktéž z těch 2 dungeonů. Jinn a Sultan. A vy to na to čistě jenom přetáhnete, potřebujete k tomu apky, který taktéž padají z těchto dungeonů, takže těch dungeonů se naběháte se jich dost. Ale jak říkám, je dobré to běhat až potom s nějakým damagem, protože jsou to dungeony, kde prostě berete nejmíň, neplatí tam žádný boost, třeba ze stromu dovedností a podobně. Ale potom vy, když to kovete, tak si můžete všimnout, že ten kritik, který mám základ 10, se mi zvedne o 1%. Takže to znamená, že na maximální level je 10, takže stufe 10 je max, vám to bude dávat 20. A jak jsem říkal, ty bonusy, které tam chcete ještě jednou, Undead, Metiny a Monstra. Tak, to by byl Mount, docela jednoduchý.
Potom tady máme peta. Máte tady teda kostýmovýho peta. To je úplně to samé jako mount. Každopádně, jak jste si mohli všimnout, na mounta musíte běhat sultána, kde vám padá mount čestka. Na peta musíte běhat džina, kde vám padá pet čestka. To samý čestka má 4 truhličky, které vám můžou dropnout. Chcete legendárního, který vám dává 50% příšery. Druhý pet je tady pet, který se XP. Dostanete ho z začátku z čestky, je to tenhle Levian Pet Seal, to je Leviathan, no to je jedno. Vy si ho čistě kliknete a tady se vám otevře pop-up okýnko a vy ho vlastně expíte. Expíte ho tak, že sekáte metiny a maximální level je 50. Je to docela věc na dlouhou trať, expí se to docela dlouho a každým levelem se vám vlastně zvednou příšery o 2 a HPčka. Takže až budete mít na levelu 50, vám to bude dávat 100 příšery. Můžete si všimnout, že tady máte PVM bonusy a PvP bonusy. Co se týče PVM bonusů, můžete si tady natočit silný proti bossům a metinům. K tomu potřebujete Pet Switcher PVM, na PvP bonusy potřebujete Pet Switcher PvP. Taktéž padá to z těchto 2 dungeonů. Džin Sultan. Džin Sultan. Tak. Když ty točky máte, stačí tady kliknout jenom na tyhle 2 šipky a ten bonus se vám natočí. Můžu pro ukázku ukázat. Vidíte, padne mi tam 15 boss, 14 metiny. Maximální bonusy v PVM bonusech jsou 25 a 25. Takže chcete nějakých kolem 20 metinů, 21 nejlépe. A bose třeba 15, no, můžete mít klidně i 12. Bose vždycky usekáte. Tak. Potom ten pet Dolates má boost, kostýmy a skill. Co se týče toho skillu, tak vy si musíte dropnout tento item, je to pet skill slot, který vlastně tedy padá z těchto prvních dungeonů 2. Vault of the Shogun a Silent Ronin Depths. Ano, tam to padá. Jenom tam to padá toho raketa, nemusíte se bát, že to nedropnete. Potom, když to dropnete, stačí na to kliknout, otevře se vám skill. Do toho skillu vy chcete dát vlastně knížku, která vám dává šanci na double hit. Ta knížka padá poté v Bladeu až tady. Blade of the Forgotten. Ano, anebo si ji můžete koupit nějaký double hit, ono to není tak drahý. Ale první dungeony, kde vám bude padat vlastně ten double hit, je Blade of the Forgotten anebo Doomed Samurai Gate, což jsou vlastně dungeony k mapě C5 až C10. Ano, padá vám level 1, potom dál vám padá level 2 a potom vám padá level 3. Vy, když si to chcete otevřít, máte tady Pet Skill Book level 1 double hit, můžu tady pro ukázku jich 10 klidně otevřít, není problém. A level 1 si úplně teď nejsem jistý, kolik má rozmezí, ale level 2 je myslím, že max 15% a level 3 je max 25%, což je maximální hodnota. Takže já tady otevřu a vidíte, mám tady double hity nějaký, mám tady třeba 4%. Já si myslím, že level 1 bude 5%, takže když si to teď nasadím do toho peta, tak se mi to hodí sem a to znamená, že já teď budu ze svého damage 4% dávat v double hitu. Vidíte, že tady mám 6000, beru 6700 a tady mám ještě 268 navíc. Takže ten pet, ten double hit je docela dobrý, potom když budete brát třeba miliardu, tak ono se to nasčítá. Tak, to by byl mount a pet. Ještě teda jsem neukázal ty PvP bonusy. Hodně lidí ty PvP bonusy točí. Máte tady průmku, máte tady schopku. Sice můžete si to natočit, ale podotýkám, že ty bonusy, které tady jsou, platí opravdu, ale platí jenom do PvPčka. Ještě jednou, platí opravdu jenom do PvPčka. Když tady budete mít průmku 25, nezvedne vám to damage do PvMka. Tak, to by byl mount a pet. Tak jo, pasivní bonusy. Máme tady 3 pasivní bonusy, takže pasivky si ukážete tak, že když si kliknete C, dáte si tady skills a tady vidíte pasivní skilly. Máte tady pasivku na monstra, máte tady pasivku na bosse a máte tady pasivku na metiny. Lehce se to přehlédne, ale doporučuji to dělat, zvedne vás to raketově, když to máte na maximální hodnotě, což je P,
tak vám to potom každá ta pasivka dává, jestli se nepletu, 70%. A jak to teda číst, nebo kde získat knížky na ty pasivky? Tak, v inventáři z každých metinů, čím jste víc jako v mapě, tak vám padají tady ty metin shardy. Máte tady metin shards 1, 2 a 3. Jestli se nepletu, tak z Pirate Baye padají jedničkový metin shardy, stačí sekat metiny a padají vám metin shardy. Z těch metin shardů si potom můžete vykraftit vlastně pasivku nebo knížku na metiny. To je jediná pasivka, která se na Lunarisu kraftí. Ostatní, což jsou bossové a monstra, to máte normálně v knížky, který dropujete z dungeonu. A musíte to číst postupně. Takže musíte si nejdřív načíst jedničkový pasivky, těch potřebujete 20. Potřebujete 20 knížek od každého. Na dvojkový pasivky potřebujete 10 knížek od každého. A na trojkový pasivky potřebujete 10 knížek od každého. Máte ty pasivky max. Můžete to normálně číst, že na to klikáte pravým, je to 100%, nepotřebujete tady nějaký soustředka a podobně. A jak jsem teda říkal, pasivky na bosse a na monstra si dropnete z dungeonu. Takže vy vlastně, když začínáte na serveru, tak budete běhat tyhle dva první dungeony. I ta guideline vás tam vede, je to Whispering Swords Ground a Moonlight Blade Tower. A jak vidíte, u Pandy vám padá pasivka na monstra a v Moonlight Blade Toweru vám padá jedničková pasivka na bosse. Tak, potom tady ty další dva dungeony, tady vám padají taktéž jedničkový pasivky, ano, takže máte 4 dungeony, kde vám dropují pasivky jedničkový. Potom vlastně, jak budete progresovat tou hrou, tak vám budou padat lepší a lepší. Potom tady máte druhou mapu, nebo vlastně, když počítám Pirate Bay, tak třetí mapu. Ke každý mapě máte vždycky 2 dungeony. Takže v třetí mapě to je od C5 až C10 champion levelů, vám už padají dvojkový a od C10 vám padají trojkový. Jednoduché jak facka. No, ale co se týče té pasivky na metiny, tak k tomu potřebujete ty metin shardy, jak jsem říkal. A vy to vlastně dropujete, potom si kliknete tady na Remote Shop, vyberete si General Store a tady máte vlastně obchodnici. Hodně lidí neví, že se tady dá překlikávat. Ano, i dole v nějakém shopu můžete překlikávat. Takže v tom General Storeu vy si překliknete na Exchange Shop a už to tady vidíte. Knížka na metiny vás stojí 1 Young a 10x metin shard jedničkovej. Takže vy, abyste si načetli pasivku na 20, tak potřebujete 200 metin shardů. Potom potřebujete 10 knížek dvojkovejch, což stojí 20 metin shard dvojkovejch, takže potřebujete 200 a potom potřebujete trojkový, což stojí 60x metin shard trojkovej. Takže potřebujete 600 metin shard trojkových. A to je vlastně všechno. Jednoduchý jak facka, ne? Pasivky máme za sebou. Tak, pojďme si ukázat teda systém Sherpy. Sherpa, opravdu jednoduchý systém. První, co vy potřebujete udělat, běhat první 2 dungeony, kde padá truhla na Sherpu. Stačí vám 1 truhla, vy si ji otevřete, padne vám Sherpa, která vám dává 5% na monstra, bosse a metiny. Tu Sherpu můžete normálně nasadit a hrát ji. Je potřeba tu Sherpu potom hodit na uživatelskou. Tady se to dělá tak, že ty Sherpy nespojujete, ale přetáhnete na tu Sherpu pouze magický kámen. Vidíte, že potřebujete plátna, což jsou klasický plátna, který dropujete v dungeonech. Dropujou se zase u Džina a u Sultána. A normálně to klikáte magičákem a vykovete to na max. Na maximální Sherpa dává 25% na monstra, bosse a metiny. Poté, až tu Sherpu budete mít na max, tak z každých dungeonů si můžete všimnout, že vám padá buď červená, anebo modrá čestka. Ano, jsou to vlastně další bonusy do Sherpy, který si přidáváte, protože vlastně tady do té Sherpy nedáváte třeba luk, zbraň a podobně, ale vy si do toho vlastně přidáte bonusy. Z té čestky vám padají takovýhle souly. Máte tady souly na monstra, na metiny, na ďábly, na nemrtví a na průmku. Jsou to jedničkový souly, vidíte tam i rozmezí, jaký vám můžou padnout hodnoty. Vy každopádně nechcete do té Sherpy určitě dávat asi jedničkový. Jako boostne vás to trošku, můžete to potom klidně vyměnit, ano, klidně si tam ty jedničkový dejte. Ale potom vlastně je to
systém na dlouhou trať, chcete do toho hrát až 5kový bonusy. Ty souly, které vám padnou, se spojujou. Mám tady třeba pro ukázku soulu na průmku 4kovou a vlastně vy to potřebujete dostat až na 5. Dělá se to přes Remote Shop, tady si otevřete Sashrun a tady vlastně vy tam hodíte vždycky tu jedničkovou runu, potom tam naklikáte další 2 jedničkový, nemusíte to klikat, stačí tam dát tu jedničkovou a tady kliknout na tady ten divnej německý název a ono se vám to vlastně, je to něco jako Craft All nebo něco takového. A takhle postupujete dál a dál a dál, až potom vlastně vykraftíte 5kovou a potom tady máte ještě Soul Switchery. Máte jak PVM, tak PvP, taky vám to padá z Džina a Sultána, asi to není nic překvapivého, že všechno padá z Džina a Sultána. A vy vlastně, když máte 5kovou šerp, dám příklad, když máte 5kovou soulu, 5ková soula, tam je možnost jakoby hodnoty na průmku 9 až 10. Samozřejmě chcete maximální hodnotu potom. Tak vy to prostě tu soulu na to jenom přetáhnete a vidíte, ono se vám to točí. 4ková maximální hodnota je 7, 8, takže já už tam tu maximální hodnotu mám, vidíte, když to na to budu dávat, tak mi to bude prostě furt skákat mezi 7 a 8. Prostě je dobrý si potom natočit ten maximální bonus na každý ten stupeň. No, to je šerpa, nic jiného, jednoduchý jak facka. 8., 9. a 7. a 6. bonus do výbavy. Tak, je to taky docela systém na dlouhou trať, můžete to dělat v průběhu hry, potřebujete k tomu, vlastně do toho equipmentu přidáváte bonusy. Opět se to dělá přes Remote Shop a máte tady zase ad 6., 7. bonus, anebo 8. a 9. bonus. Tak, obecný info. 6., 7. bonus je PvP, 8., 9. bonus je PVM. Abyste ten bonus do té věci přidali, mám tady třeba pro ukázku do náhrdelníku, tak zase přes ten Remote Shop, co se týče 7. a 6. bonusu, otevře se vám takováhle tabulka, do které vy vlastně dáte ten určitý equip a hned vám to tady napíše, jaký potřebujete power shardy. Ty power shardy padají z těchto truhlek. Je to shard 6 a shard 6, 8, 9, 6, 7. Ty truhly padají z dungeonu. Vidíte, že tady z těch prvních vám padá PvP, truhla. Teď z Džina a Sultána vám to nepadá. Tam zase chodíte, protože z Džina vám padají aditiva, který potřebujete, který vám boostnou procenta pro přidání na PvP bonusy a padají vám i točky na ten PvP bonus. Ze Sultána vám padají aditiva na boostnutí těch procent pro přidání do PvM bonusu 8., 9. a PvM točka na 8., 9. A ty truhly na 8., 9. padají až tady z těch Blade of the Forgotten a potom Doomed Samurai Gate a potom to tady padá a furt to tady padá tady z těch 4 dungeonů. Tak, vy vlastně na to přidání tady vidíte, že jakou máte úspěšnost. Takže já tam mám jeden shard, vždycky je dobrý tam dát prostě těch shardů 10, to vám dá zaručenou 40% šanci. Potom tady máte ty aditiva. Small aditiva, já dělám PvP bonusy, pardon. Small aditiva vám dávají za jedno 3%. Medium aditiva vám dávají za jedno 5%. Potom tady jsou ještě big aditiva, ale ty jsem nepoužíval, to se nevyplatí. Já jsem to všechno naklikal přes ty medium. Těch aditiv můžete použít až 5. Takže máte teď 65% šanci, že vám to do toho equipmentu přidá vlastně jeden PvP bonus. Potřebujete přidat 2. Takže já to zkusím. Podařilo se mi to tam přidat. Zkusím tam přidat ten druhej. Taky se podařilo, vidíte. Že teď mám PvP bonus. Co se týče PvP bonusů, jsou tam jenom lidi a HPčka. Tak, potom potřebujete PVM bonus, což je úplně stejné, ale teď to chce ty krystaly, které padají z těch čestek. Zase jich tam dáte 10, dáte tam medium aditiva, dáte jich tam 5, máte 65% šanci a jedete. Přidalo se mi to, teď mi to třeba ruplo a teď už nemám pro ukázku. Každopádně, nemusíte tam mít 6., 7. bonusy, abyste přidali 8. a 9. Ano, takže si můžete klidně hned přidat 8. a 9. Potom to normálně točíte přes ty točky. Co se týče nejlepších PVM bonusů 8. a 9. tak chcete Undead a chcete Johara Monster.
a maximální bonusy jsou 15, takže 15 Johara Monster, 15 Undead. No, to jsou PvM bonusy, snad jsem na nic nezapomněl, ne, PvM bonusy 8., 9., 6., 7. A takhle si to vlastně postupem přidáte do všech itemů. Pojďme si ukázat systém ROS a rukavice. Začneme těma ROSama. Co se týče ROS, tak se tady craftí taky přes obchodnici. Na první ROSy, na ty základní, potřebujete Dew Crafting Shards jedničkový. Jestli se nepletu, tak Spirit Bay nepadají, padají až z té další mapy. Potřebujete si je nadropovat a potom vlastně, co vám stačí, tak vám stačí jít zase do Remote Shopu, dát si tady v tom prostředním sloupci Dew Crafter a tady máte základní ROSy. Ta ROSa je od levelu 75, dává vám to 5%, potom tady máte ještě 10% na double itemy a 10% na Young. A potřebujete na to 500 kk Youngu a 150 krát ten Dew Crafting Shards, abyste si udělali první ROSy. Tak, potom si tady zase překliknete, jak jsem na to poukazoval na začátku videa. Máte tady Stufe 2. Na to už potřebujete větší obnos Youngu, potřebujete na to tu základní ROSu, potřebujete na to 300 krát Dew Crafting Shards dvojkový, který padají až v další mapě, a potřebujete na to modrý a zelený Mystical Dew Cory. Ty nikde nedropnete, ty cory vlastně postupem získáváte tím, že plníte tyto mise přes F8. Tady máte na druhé stránce mise, a vidíte, že tady máte zničit 2500 metinu, dostanete 7x modrou Dew Core a potom tady máte zničit 60x desítkový metiny, dostanete zelenou Dew Core. Potom budete able si vykraftit dvojkový ROSy a potom ty trojkový úplně to samý. Stojí to zase víc Youngů, potřebujete dvojkovou ROSu, potřebujete 1250 Dew Crafting Shardů trojkových a zase ty červený a zlatý Dew Cory. To samý ty zase dropnete v dalším tabu zase 5000 metinů, 80x desítkový metiny. To jsou vlastně ROSy. OK, rukavice. Jak získat rukavici? Jak jsem v prvním videu ukazoval tu guidelineu, tak na druhý page máte zase další úkoly. Máte Reach Note level 5, Champion level. Ten Champion level se potom XP přes ty metiny. Máte si otevřít F12 Skill Tree, F8 Mission List a F11 Collector System. Dostanete Auto Pickup, dostanete Boss Tracker, který se vám hodí k těm rukavicím. A dostanete rukavice, které vám v základu dávají X bonus a Double Young. Když už mám tu rukavici, tak tu rukavici za prvý můžu kovat a za druhý můžu do ní přidat 3 kameny. Já tady mám rukavici pro ukázku ze svého dropa, kde už teda ty kameny mám přidaný. Vidíte, že ji mám vykovanou na plus 9, dává mi to 55% šance na X bonus a 55% šance na Double Young. Ten Double Young je tady docela dobrý, protože scaluje až nad 100%, myslím, že cap je 300, jestli se nepletu. Tak, potom tady máte kameny. Máte červený kámen, který vám dává bose, máte modrý kámen, který vám dává metiny a máte zelený kámen, který vám dává joharu. Ty kameny vlastně dropujete, jelikož máte ten boss tracker, tak tady, když si překliknete z dungeonu na boss info, tak vidíte, kdy se spawnujou určitý bossové na mapách. Ty bossové na mapách jsou dělané jako takovýhle domečky. Ano, z té první mapy, což je vlastně první boss je až na mapě C5. Na té C1 až C5 vlastně boss není. Má nějaký cooldown, to vám teď neřeknu, to se omlouvám, nevím, kolik má cooldown, jestli půl hodiny nebo hodinu, to teď nevím. Ale každopádně máte tam vždycky 3 spoty a z té první mapy vám padají vlastně ten Reality Stone na bosse, padají vám točky na to hlavně, protože vy když si to tam přidáte, tak vám to může dát třeba 1%. A vy potřebujete ty točky, to na to normálně přetahujete a ono se vám to točí. Maximální bonusy jsou 20 na bosse, 20 na metiny a 30 na joharu. Takže z té mapy od C5, kde expíte C10, vám padá na bosse a padají vám tady i apky, protože abyste vykovali tu rukavici, tak potřebujete červený perly a na překov potřebujete potom bílou. A to samý. Další mapa, tady už vám padá teda navíc Transmutation Time na kostýmy a padá vám kámen na metiny a i točka na ty metiny a to samý i tady, padá vám kámen na joharu a padá vám i točka na joharu.
a zase apky určitý, který potřebujete na v té rukavice. Ta první dává vlastně double young, potom až to překujete, bude vám to dávat monstra a potom to dává až dál třeba na plus 10, snakeů vám to dává i průmku. Tak, poslední systém, který bych chtěl ještě dneska ukázat, je tedy strom dovedností. Je to takovej druhý komplexnější systém, dostanete se tam, já teda přesně všechno chodím, že tady otevřu ty tři šipečky nahoru a tady si dám skill tree, je to teda přes F7, F7 nefunguje, mají to tady trošku nedodělané, ale když si otevřete skill tree, tak tady máte typický skill tree, určitě to znáte z nějakých jiných serverů. A co vy potřebujete, tak vy to potřebujete vlastně klikat tím, co progresujete hru. Já to tady bohužel nemůžu ukázat, protože vlastně můžu, dobré, dá se mi na to kliknout. První, kde vy začínáte, tak je s HPčkama. Potřebujete k tomu bronze platey, který vlastně padají v těch mapách, v té další mapě, v té champion level mapě. A vlastně jenom prostě progresujete tím skill treem. Vidíte, že tady si klikáte HPčka a ty další, jakoby ta cesta se vám odemyká, vždycky když si najdete na ten další bonus, tak vidíte, že potřebujete mít need connect skill level 1. To znamená, že vy prostě ty HPčka musíte mít na levelu 1, abyste mohli klikat prostě do monster. To samý to takhle jede. Tady máte potom na první, na co chcete zaměřit, tak je na to tady ta pravá strana. Máte tady monstra, undead, máte tady metiny, máte tady potom průmku, máte tady devils, máte tady bosse, máte tady double young a double x bonus, ten vám hodně pomůže. Nahoře máte debuff breaky, což potřebujete taktéž, protože potom byste v dalších mapách, potřebujete do každé mapy, potřebujete prostě nějaký mít debuff breaky, jinak tam dáváte polovinu damage a podobně, to už jsem říkal. Tady máte PvP a tady ty číslice, to jsou vlastně, to je boost do dungeonu. Takže tady máte třeba, můžete dát až na level 50 Strong Against Blade of the Forgotten, což jsou ty dungeony, což je tento dungeon a tento dungeon. Takže tam budete brát potom o 75% víc, protože když to máte na 50, tak vám to dává 75%. A vlastně kovete to tak, že vlastně chce to vždycky ty bronze platey, silver platey nebo gold platey, padá vám to v mapách v metinu. A potom to chce i nějaký určitý vlastně apky. První apky, jestli se nepletu, který to chce, tak je Green Emerald, který vám padá z té Blade Towery. Na PvPčko to chce Red Emerald a potom z každého dungeonu vám vždycky padá něco. Třeba tady ze shotgunu vidíte, že vám padá Red Demon Stone a vždycky vidíte ten popis a pod tím vidíte vlastně v těch hranatých závorkách, do čeho to je. Takže ono to není tak složitý, ono, když si na ten item najedete, tak vidíte, kam to vlastně bude pasovat. Tady vidíte, že to je do skill tree, tady vidíte, že to je do talismanu, tady vidíte, že to je do opasku a podobně. Ano, ale potom hodně lidí, co neví, tak vždycky se dostanou do nějakého stádia, že to potřebuje apky, který nevidí, kde dropnout. Vy tady totiž máte shop. Ten shop, když si otevřete, otevře vám to vlastně obchodnici a vy si tady kliknete na skill tree, tak tady můžete vyměňovat za mission book shardy. Což vlastně je druhá věc, vy z těch dungeonů, z každých mapách vám padají knížky. Tady vám padají mission booky na Pirate Bay mapu, tady vám padají knížky na Tropical Island a takhle to jde dál. A vy si vlastně můžete naklikat 3 mise, potom to budete mít tady, většinou to je, že musíte, vždycky je to stejný. Musíte, když si dáte 3 mise, musíte seknout 50 metinů v té dané mapě, zabít 5x bosse z prvního dungeonu a zabít 5x bosse z druhého dungeonu k té dané mapě. A potom vám padají ty mission book shardy, může vám padnout 1 až 5, když tu misi dokončíte. A za ty shardy právě si potom kupujete do toho skill tree ty určitý apky, který potřebujete. To je vše? Ten strom není tak jako složitý, jak to vypadá. Já doufám, že po tomto videu už budete znát vše. OK, chlapáci, závěr videa. Já myslím, že tímto videem už jsem ukázal veškeré systémy, které na Lunarisu jsou, i ty vedlejší systémy. Pro mě byly hlavně ty kostýmy, potom hodně lidí nevědělo ten skill tree, sherpu, mounty a podobně. To jsem se snažil dát do dnešního videa všechno. A příští video určitě zkusím natočit, jak vydělat, jak zvednout teda damage, poškození a taktéž vlastně jak tou hrou nějak obecně progresovat. Ale jak jsem říkal, není to nic těžkého. Stačí teda jenom vědět, že vždycky máte mapu a k té mapě jsou vždycky 2 dungeony.
a ty dungeony prostě chcete dropovat a i tu mapu, dělat ty mise postupně a podobně. No nic, budu rád, když zavítáte i na můj stream twitch.tv/officialflowy, kde pravidelně streamuju Lunaris, lidi tam chodí pro rady, rád poradím, rád pomůžu do začátku a podobně. Jak se říká, dáš Young do začátku plus? No nic, guys. Užívejte, grinděte, metinujte, už nevím, co mám říct, takže jenom peace a love. Čusík.